Holbová Elita X League z kategorie Sport Workout číslo 5. Máš tu tabulku? Já jsem tu tabulku si ještě vemu. Je 6, 3, 12, jo? 6, 3, 12. 6, 3 volvolky, 12 shoulderů, pak 3 kola 6, 10 a 2 volvolky, jo? Počkej, ještě dáme ten metr pryč. Tak jdeme na to. Deset. A jeden. Tak, to je ono, super. Furt dolů. 3, 4, 5, 6. 3 volvolky. Tak, ano, dlouhý krok. A zpátky dlouhý krok. Tak, to je ono. Tak, super. 12 shoulderů. 2, 3. 10, 11, 12. Zase hloubka, jo, hloubka. Tak, super. 1. A až dolů. 2. A až dolů. Perfektní. 3. Super. 4. 5. Krásný dřepy. Super. Jdeme volvolky. Zase dlouhý krok zpátky, jo, dlouhý krok zpátky. A zpátky dlouhý krok. Stačí rukama se dotknout ty čáry, jo? Nemusíš tam tlačit tu hlavu. Dotek a zpátky. Super. A ještě jeden. Tak a rukama zpátky. Bezva. Jdeš 12. Šest. 7, 8, 9, 10, 11, 12. A jdeme dřepy. Zase hloubka, jo? Důležitá hloubka. Až dolů. Super. 1, 2. Až dolů. Super. 3. Perfektní. 4, 5. Poslední. Super. 3 volvolky. A dolů. A zpátky. A zpátky. Perfektní. 12. Pojď, jedem. Super. 6 dřepů,
10 shoulderů a 2 volvolky, jo? Zase hloubka, důležitá hloubka. Super, 1. Super, 2. Až dolů. 3. Až dolů. 4. Co nejníž. 5. Super. 6. Paráda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2 volvolky. Tak, zpátky. Super. Ještě jeden. Pojď. A zpátky. Bezva. A jdeme. Dřepy. Pojď. Maličko uší nohy až dolů, jo? Super. Tak, co nejníž. 2. Super. Úplně dolů. Perfektní. 3. 4. Ještě 2. 5. Ještě jeden. Super. Daj to zpátky. 10. Pojď, jeden. Dejchej. Deset. 2 volvolky. A zpátky. Dlouhý kroky. Super, dolů. A nahoru. Pojď. Ještě. Dolů. Bezva. Dobrý, pojď. Poslední dřepy. Hloubka, jo? Poslední dřepy. Co nejníž jdeme. Super. Dolů. Furt se držíme dolů. Perfektní. 3. Ještě 3. Dolů. 4. Pojď, nepokazíme to. 5. Poslední. Co nejníž. Bezva. Super. Pojď rychle k čince. Pojď rychle, tam nasázej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rychle na zeď. A jdeme nahoru, pojď. A dlouhý kroky. A dolů. A znova nahoru. A zpátky. Dlouhý kroky. 6:06. Stejný furt.